Jo. Jo? No. Můžete hodit do cesty. Dej mu ten větší nůž, ne? Určitě vydlabu. Tam je ten můj nůž, ten velký, ten je ostrý. Tady, tak já nevím. To obřežu. Otevři si ten šuplík, Milan, tady ten. To už je dobré, Franci. Takovejhle. Je, ten ostrý. Ten já nemám ráda tu ten. A to hlavně mi hoďte do zředy, já si oči, jo, já si ti žábra a to vyndávám. No to dělám malým nožičkem tady to vždycky. Ten je ostřejší tam ten velký. To zlučníku, jo, ještě je najedený, že? A ještě se jak je nažraný. No. Futra. Řepka sama, futro. To je mlíčňák? Ne. I krnač. Chcete? Jo, vždycky já mám na misku, já si to pak proberu. Se pak umíte, doberte. To můžete celý, já to už vytáhnu potom. To ten bude. Ještě chce ho, něco chcete? No, Já z toho nepoužívám nic. Dávám jako no. Jo, tak já vám to dám sem. Tak. Co to vezmu? Studená je tam? Tam, ne, tam no. Mám to takhle to, že? Tam. Ne, to dám tu, to se vyhodí. Tak, dejte to všechno tu. Maňuži. Šlapni na něj. Já vím, já ho cítím, no. Kamarád byla rybička, no jo. Ale čisto trochu. Ten velký už potom budu. Nechcete pod tou těrku? Ne. By to nekluzo? Tak, tam to vidíš, co to umiju. Nůžky na kuřata máš? On nevaří, já vařím. Já chci jenom kvůli toho. Kvůli ploutu, jo, nebo co to je? No, to já vyřezávám, no. Vždycky se málem říznu. To je lepší, no, to mi nenapadlo. Nespadneš mě z bobočku, jo, no. Může něco dostat, salámek nebo něco? Můžeš mu dát. Ale nedávej, on přijde dom, tak bude granule žrat, víš? No tak aspoň nějaký 2 kolečka, ne? Hop. No a to mi vždycky baba. Mě nemusíš filmovat. Tak. Vždycky najde jakousi šupinu. Já si dělám sama, já nikoho debat nemůžu, musím si to po sobě uklidit. To je baška, hej? Víte? Vezmu tu ploutev zadní tak, jo? Jo, to dělám. Obřežu. To všechno umím. No. To už mám ručí. Tak to už umíte. Ale já to tahám až do konce tu. Taky. Jo? Vezmu kleště, to vytáhnu. No. Tak. A včilek dívejte. I přes ty šupiny? Jo. Jo, tak to dělám teďko taky, jenže já už si to dělám na porce a vyříznu to pryč. No, ale to je podstatný teď je. No však jo. Doma to dělám opatrnější, bo nedivočím, tu vám to chci, aby vás nezdržovat. Tak. Vystavujete kuži? Jo, já vám ji stáhnu, vidíte, to bude lahutkové. Jo, a jestli chcete, tak si můžete oškrabat a upest. Tak to už ne. Vidíte, jak to jde? Já to stahuju, já to... Víme, právě, no. To bude jak to. Hop. Dobře, máš házerku nějakou? Tam je, ta růžová. No ale to bude smrdět. To nevadí, tak já to dám do vodstva a mám jinou. Jo,
A kleště budeš potřebovat? Tu. Kleště budeš potřebovat? Kleště ne, teď už ne, teď už mám hadru. Kde tam je? Víš, tak to vezmu Franto, dívej. Dívej se, le. No, z té strany právě, no. Uvolněné. Víš to? I se šupinama. Jo, jo. Žádné škrabání. Bačuli. Klešama to lepší, bo ti to neujíždí, víš? Mhm. A já to zrobím i zádru. Ten hadr je drsnej, to za chvíli. Tak. Tak, a všil vezmu a zrobím tak. Vždycky. Stačí tak? Jo, jo, takový, jo. Tak? Jo, no. Já vždycky ten botol obírám. No. A všil vezmu a dívejte se. Tuto mám a jedu po pateři, jo? Jo, no to ty velký, jo. Jedu po pateři, No, ty velký, to jo? Ale tam jsou ty malý, ano. Počkej. Nezůstane nic. Já vezmu to, tu sadlu dávám pryč, jo, bo to cítit rybínu moc. A vezmu a dívejte se. Víte, jak to chlupe? Já vím, jo. To jsem takhle viděla, no, ale nedělal jsem to nikdy. A pak to ještě přeříznete tam. Já ty kosti, ty vidličky, to mám přeřezané. To mám přeřezané, jo? A s tím se už nezapíchne do krku ani děcko. No, tak. No a tu kost není. A jak? Tak to tež můžete. Jo? Tak, jeden řízek. Jo? Tak. To jde po té kosti, jako jo? Ano, po té kosti, jo? Po té pateři, dívej. Ne? Vidíš to? Víš, a to máš, to můžeš odřezat a můžeš to do polívky dát. Jo, tak mi to nechce smloutám, jak to pak vidí. A to zás, jo? Potom plátku po plátku pěkně, jak Ano, milimetr po milimetru. Jak je to členěný, ha? S tím práce, ale je to fajn, no. Je to No ale je to bez kostí. bezpečný, no. To nezapíchnu, no. Přijď s tím. Tak. Můžete to ještě třeba dál. Ještě. Hop. Tam to, no to je polívka tak. No. To vyhodíte nebo co s tím? No a to tež, že? No, tak já si to vždycky z jedných skrojím a u druhých to nechám a pak to No, obírám. můžeme, no. No. Zase po kosti, jo? Zase po kosti, jo. Ten volvou jsem tu přejel trochu. A zase po kosti, jo, vidíš? A ještě to můžeš. Jo. Víš, jak to křupe? Na tu anatomii, jak ty kosti vedou, že? Hmm. Jo, to už tak. Další řízek. A tu další. Jo. Zase bez toho. Tež do polívky zbytek. Jo, teda dám. Jo. Nejde. Jeden. A do polívky. Už měl klíšťátko? Ne ještě. Ne? To super, no. Ale já ocasy dětskám nedávám, bo já to dělám, dávám takové řízky ty. Jo, to je. Jo, zás po kosti, jo.
Víš to? Po kosti. A jestli to jsou hrubé u velkého kapra, tak vezmu nůžky, jo, a zrobím. Jo, a zás toto od kraju, jo. Od kraju a zase to krásně. To slyší, jak to praská. Zkus si to, nebo vy. Já něco fajnou koukám. No jo, v principe, hlavně aby ten princip, to už... No, a jak vám zůstanou tady ty kosti, jak se to upeče, tak tu jsou ty velké kosti. Jo, ty se vytáhnou. A usnete a normálně jak je to upečené, to je, a je to řízek bez kosti. A to je důvod, než to bude řízky kaprový. No. Bez kosti. Pojď, jeden Vezmeš. Tak, tady máme mistra kuchařského přes ryby, že? Já si to můžu dovolit, protože sice je odpad, ale já si to můžu dovolit, protože já mám kapru dost, že já to nechodím nějak. Slyšíš, jak to křupe? Jo, slyším, no. Ale nesmíš to dojet do konce až. No. A jak říkám, vyšťuhuju kosti, vytáhnu 1, 2, 3, 4, 5, 6 kostek velkých vytáhnu a je to bez kostí. Jo, další. To se tam nechoď, to se schovávej. Tam bys nám to vystal. Nebudu tupit nož. Někdo to aj opeče, jak vidím. Jo? Právě my tu kuži nestahujeme vůbec, to je na tom ta nejlepší. Já nevím, já ju nevím, Hodně nedostavuju. A dělala jsem i na Vánoce řízky, jsem nakládala jako